Dobré ráno, jsem nabalená jak eskimák, už jsem začala svůj den, ráno jsem dělala kosmetiku, já tady mluvím, ale ještě jsem tady neudělala klasický začátek. Dobré ráno, vítám vás u Vlogmas číslo 12. Ano, je to tak, máme polovinu za sebou. Polovinu, panebože. Dneska jedu, teďka jedu si opravit nechtík. Tady ten se mě ulomil teďka zrovna tam, kde mám prstýnek. A musím zajet koupit ten lustr, protože ten jsem ještě furt nekoupila. A ještě musím zajet koupit vypínače a ty zásuvky, prostě ty rámečky na to, protože dneska přijde elektrikář a musí nám to tam všechno už nainstalovat a zapojit, takže mu to musím teďka rychle jet koupit. Přemýšlím, jestli ještě něco mám koupit, jestli jsem nebyla ještě něčím pověřena, ale snad ne. A takže to bude zatím můj plán, beru mamku s sebou, protože nevím, prostě chtěla jet se mnou a tady to jsou moje povinnosti dnešní. Tak, já jsem teďka v autě, už máme lustr, nebo pořídila jsem lustr. Jsem tam přijela a vlastně paní ten lustr nemohla najít, tak jsem se zazlekla, že prostě mám smůlu a že zase nebude skladem, tak jak ručky, protože s ručkama máme strašný problém. Ve finále nebudu mít ty ručky přesně ty, které jsem chtěla, protože by se strašně dlouho čekalo na dodání. Takže jsme nakonec vybrali jiný, nejsou tak krásný, ale furt jsou krásný, takže jsme objednali jiný, tak to máme konečně vyřešený. Koupila jsem ten lustr, no a když jsem tam přišla, tak teda jsme ho nemohli najít, nebo paní ho tam nemohla najít. Ona pak šla do skladu ohledat a my mezi tím s mámkou jsme ho tam našli, takže štěstí jsme měli, poslední byl, tak jsem ráda, že ho máme. A já teď jdu teda koupit ty rámečky na ty vypínače zásuvky, protože to mi ještě chybí. Mezitím se chci stavit ještě za mou tetou do práce a hodit jí jeden ten zákusek, protože včera neměla čas přijít na naši party, takže mám pro ní jeden ten zákusek, to srdíčko. A ještě teda, co jsem chtěla. Jo, ještě chci v H&M Home koupit ty černý příbory, který jsem tak hrozně chtěla. Tam, myslím, vycházejí úplně nejlevněji, jako ze všeho, i na Butlers jsou hrozně drahý, takže je budu kupovat v tom H&M Home. Já už jsem teda dneska všecko zařídila. Už jsem dojela zase zpátky domů. Nakoupila jsem ty vypínače, to už jsem vám asi říkala. A stavila jsem se v šantovce za tou tetou, dala jsem mi dortíček, společně jsme se ještě naobědvali. Já jsem si koupila ve slevě asi za 300 krásný svetr s kapucí v rezervédu. A ještě jsem tam Davčovi vzala tričko ze sobem, ať má pod stromeček něco takového jako vánočního na sobě. A konečně po asi 2 měsících uvažování se si pořídila černý příbory. Jsou z HM-ka, takže černý příbory jsou trošku jako lesklý, nejsou úplně matný, protože zase jsem si říkala, že matný by byly úplně totálně hned poškrábaný, takže to jsou naše krásné nové příbory, které jsme chtěli už hrozně dlouho a i Davča říkal, že by se mu líbily, takže jsem pořídila konečně černý příbory. Já jsem vzala 2 tady ty sady a potom jsem vzala vždycky sadu jako po 4, že jsou tam 4 vidličky, pak 4 nože a 4 lžičky. Takže máme dohromady jak kdyby 6 příborů pro 6 lidí, což si myslím, že stačí tak nějak. 8 by bylo asi zase moc, ale vím, že to tam mají celoročně, takže kdybych ještě potřebovala, můžu dokoupit. Ale teďka koukám, že možná... Ne, dobrý, já jsem se lekla, že nemůžou do myčky, ale můžou. No, takže mám radost z nových příborů. Miláčku můj, my jsme totiž tady zapomněli na tvůj adventní kalendář. Jsi trošku pozadu. 3 dny. Dneska dáme, Deninku, dneska dáme tak 2 kokínka, protože jsou velký a zítra budeš mít zase 2 kokínka, takže teď budeš mít takový lepší dny. Chceš kokínko? Máš tady 10 ještě, nějakou tu, nevím co, jehně, nějaký jehně tady máš. Hodně. No a aby nám to nebylo líto, že má Denísek kalendář, tak já tady mám dneska, ježiš, já to mám nějaký přiblížený. Jsem si říkala. Tak si otevřeme taky kalendáře, aby jsme nebyli pozadu. A já mám poslední krabičku z té první řady. A
pak nás čeká už další řada. Je to teda pěkný těžký. Co? Tam je prostě úplně velký krém od toho, od Elemisu. Co? Tak to čumím, to je normálně 30 ml krému. Podle mě aj normální full size toto. Je to nějaký krém s kolagenem, anti-wrinkle day cream, takže protivrázkový krém. Tady ten krém nebudu používat asi úplně denně. Mohla bych ho třeba střídat, anebo bych ho mohla používat teďka v zimě, protože mně se tady trošku tvoří mezi obočím taková malá vrázka kvůli tomu, že hodně mžourám, protože nevidím na dálku a prostě furt nenosím brýle ani čočky. A ještě mi vám tady to čelo, taky ty mračící vrázky. Takže já se si říkala, že oni právě ty anti-age krémy jsou taky hodně hutný. Takže možná teďka na zimu by to nebylo špatný používat třeba tak měsíc, právě že to nechci moc přehánět, aby to na mě potom působilo, tady ty věci. Není dobrý používat anti-age, když to ještě nepotřebujete. Takže to jsem ráda, vyzkouším, ale my mám moc ráda. Já jsem zkoušela od nich už odličovací nějaký gel, myslím, že. Jo, a ještě jsem měla Elemis takový bylinkový nějaký kapičky hydratační nebo nějaký olejíček a ten byl úplně úžasný. Takže Elemis je dost dobrá značka a z toho mám fakt radost. Dneska 12. a druhý kalendář. Co mám já tady? Já tady mám strouhátko na tušky. Ale dobrý, že má plnítko, protože já jsem to vždycky měla tak, že jsem to musela hned jako dělat nad košem. Takže to se hodí na tušky, na rty a tak. Co máš? Tak velkou věc. No beru, face. Klo. Pojď to ukázat. Kvášnej. No a dívej se, co jsem Davy konečně nám pořídila. Černý ježičky. Černý přímou! Ty to víš? Takže jsem typo. A ještě jsem ti... Co? Ty jsi nestihl dvě? No. Co tam máš? Tu mrdli s ústní vodu. Ježiš, ukaž to. To budeš trošně voštomiloučky. Ježiš, to je voštomiloučky. Strong mint. Dívej, to jsem ti koupila, že až bude mít Vánoce, tak aby měl v čem sedět pod stromečkem. Hezké. Hezky, ne? Mně přišlo takový, že není tak moc přeplácený. No, je dobrý, hezky. Jsi županečka? Hej, on pozná, když ho natáčím, on vždycky tak divně se dívá, nebo se nechce spíš dívat. Co vždycky dělá v posteli, se začne zavrtávat všude, pak chceš krabat na bříšku, že? Derinku. Hej, jak to prostě může vědět, že ho natáčím? Já to vždycky vytáhnu, on přestane. Dívej, on si šel sednout, my jsme tam vrtávání. Pane bože, všetci, víte, co se děje? Víš, co se děje? Víš, že sněží? Pište statusy na Facebook, sněží! Takže teď je to zatím hezký snížek, takový to jenom trošku slabý sněžení. Akorát teda doufám, že nenapadne hodně, protože Davča pořád pracuje venku. Ale, no jo, ale pro mě prostě každý rok, když začne sněžit, tak je to prostě pro mě kouzelný. Jenom na poprvé. Oh, bože. Takže teď jsou to pravý vlogmas. Dobré ráno. Jak můžete na mě vidět, tak jsem strašně unavená. Já jsem prostě hrozně unavená asi za celý ten týden. Nebyl úplně nejlehčí, byl takový náročnější. A dneska teda jdu hned do práce na 8, už bych měla jít, ještě jsem se nestihla ani nasnídat. Já mám prostě zase nějak po náladě. A myslím si, že tady ten vlog budou zase dva v jednom, protože včera jsem to taky zase moc nestihla. A mám tam asi 9, skoro 10minutový video, takže ještě nevím, jestli to dám dohromady nebo ne. Ale teď jdu teda do práce a celý dopoledne budu v práci, pak i odpoledne, takže vůbec nevím, jestli se mi dneska něco podaří a jestli bude hotová ta kuchyň, což doufám, že bude, tak to bych vám ještě tak tady všechno ukázala. Nezlobte se na mě, ale já jsem prostě... Teď mám chuť si jenom jít lehnout a spat.
Nevím proč, mě už asi 2 týdny vždycky ráno strašně svědí víčka, mám je natekly, jestli mám nějaký exém. A jde mi to i do obočí. Takže jsem si dneska nedávala ani řasenku. Upřímně jsem na to neměla ani náladu. A já jdu teda teďka dolů, ať se stihnu ještě nějak rychle nasnídat. Jestli tam už paní není. Já tady furt natáčím na stejném místě. Ale řeknu vám, že dneska je vyloženě pátek 13. A to doslova a do písmene. Já tady chci k vám být naprosto upřímná. Nevím, nechci si tady na něco hrát. Nebo nechci se přetvařovat a být tady nadšená a prostě happy a já nevím co všechno. Když třeba nejsem, takže abych teda byla upřímná, dneska ráno jsem teda neměla absolutně vůbec náladu si brát ani kameru do ruky. To jste mohli už vidět hned ráno, jak jsem tady s váma chviličku mluvila. A od začátku, prostě od rána, jsem ráno se nemohla vykopat z postele a to už možná znáte, nebo prostě každý to někdy tak cítí. Vyloženě je takovej ten den po probuzení, že víte, že dneska bude ten den špatný. Prostě nechtělo se mi vyjít z postele, úplně jsem to cítila, že dneska to nebude dobrý. Taky, že nebylo. Šla jsem na 8 do práce. Jedna slečna se mi zpozdila o 30 minut, že zaspala, což chápu, to se prostě stane každému. Ale to bylo takové jako první znamení, že je něco špatně. Takže jsem mu potom nemohla vzít, protože na 9 už jsem měla další paní a absolutně bych to nestihla a hlavně jsem mu nechtěla ochudit o takovou tu pořádnou kosmetiku a nechtěla jsem, aby to měla uspěchaný a aby prostě, nevím, prostě když už si za to člověk zaplatí, tak nechci, aby to bylo narychlo udělaný, odfláknutý nebo takhle podobně. Takže jsme se se slečnou domluvili na další týden a samozřejmě potom paní na 9 mi nepřišla vůbec a ani se mi neomluvila. Mohla jsem klidně vzít slečnu před ní, bylo by to úplně v pohodě. Ach jo. No, do toho stolářům tady, nebo truhlářům, někdo se mi zval, že říkám stoláři, já prostě říkám stoláři s paní designérkou. No prostě měli špatně tady změřenou skříňku, nebo ne špatně změřenou, ale prostě tady ve starém baráku jsou prostě hrozně křivý zdi. A letělo to tam 3 cm, takže včera museli celý odpoledne spravovat jednu skříňku, takovou rohovou, zrovna takovou náročnou. No a vlastně tím, že to spravovali o ty 3 cm, tak se jim to teďka celý posunulo a jak kdyby ta poslední skříňka na té zdi už je krátká, takže to museli zase jet opravit. Vyvrcholilo to v to, že ta kuchyň nebude hotová dneska, ale bude hotová až pondělí, protože to takhle posunulo celý proces a tím pádem i ty kachličky, které se tam měly dávat dneska, takže všechno se to dodělá v pondělí, už teda i s těma dvířkama, ale já jsem teda myslela, že už budu mít o víkendu kuchyň. No a nebudu si na nic stěžovat, prostě na světě jsou daleko horší věci a toto je jenom prostě špatný den. Takže asi tak, ale klasicky si otevřem kalendáře, já si myslím, že už jste tady na to zvyklí a že už bez toho by ten den nešel. Yes to cucumber odličovací ubrousky, ty okurkovy. A tady tu značku Yes to jsem chtěla vždycky zkusit, protože určitě jste o nich už slyšeli, je to taková hodně opětovaná značka a hodně ty, prostě všichni si hrozně chválí ty ubrousky odličovací. Jsou nějaký hypoalergenní a dneska teda vyzkouším, to mám radost, protože jsem si fakt chtěla vždycky pořídit. Gumička, tady taková, i kdyby s tím sukem, ty taky používám, takže jak říkám, gumičky se vždycky hodí, prostě holky to znáte, gumičky se furt jenom ztrácí. Když se daří, tak se daří, my teďka ještě řešíme nějaký problémy právě s těma stolářema, že no prostě dneska skoro nic neudělali, namontovali tam 2 skříňky, ale já tomu taky nevím hlavu a patu, jestli prostě je to takovej postup a jestli jim tam fakt udělalo čáru přes rozpočet, že tam neseděla jedna ta skříňka, že ta zeď byla křivá. Nevím, teď to tady s Davčou řešíme, ještě s paní designérkou a no mám po náladě, akorát se tady všichni dohadujeme, je to tady teďka trošku teda těžký se nějak domluvit prostě.
Já teda teď zajedu do toho luxusního holení, pak se vrátím domů a nevím, jestli tady bude teda vůbec smysl ještě něco uklízet. Jinak my jsme měli v plánu zítra prostě uklízet a už všechno skládat do té nové kuchyně. Akorát takhle se nám to prostě posunulo o 3 dny. Tak, my tady teď uklízíme, aspoň nějakým způsobem. Hodili jsme tady ty spotřebiče, co byly do kuchyně. A teď tady uklízíme všechen ten borčus a z té koupelny a tak. Takže vám tady možná dám nějaký rychlý záběr. Já jsem akorát teďka měla večeřku. A vlastně jsem všude umyla ty podlahy, umyla jsem celou koupelnu, ještě vlastně umývadlo tam musím umýt. A mám tady hodně prádla, takže to musím poskládat. Ještě nám chci převlíct to povlečení, už tady mám vypraný to hezký vánoční z toho HM-ka. Takže to si těším, až nám povleču. A trošku nám to tady už asi vyzdobím, protože fakt jako nemíním čekat furt na tu kuchyň. Krásně to tady voní teďka, jak je to vytřený. Teď si tady dávám čajíček. Mám tady ten vtipný hrneček, protože naši neměli žádný jako takovej moc velký. A tenhle byl tak jako ideální. A dám si k tomu ještě ty perničky, co jsem dělala. A to mám takový jako zákusek. Podle mýho názoru je to povlečení krásný. Mně se strašně líbí, já mám ráda takový ty jednodušší barvy a jak je prostě šedobílý, tak je to krásný. Fakt hrozně hezky a už se cítím trošku vánočně tady. Televizky převlíkla ty polštáře, tady ten jsem teďka kupovala v HM-ku, ten nevím, jestli jsem vám ukazovala. Ty červený povlaky starší, ty mám z IKEA. A tady mám ještě stromeček, který jsem si koupila v IKEA, ten tady nebude. A to je vlastně pak, že jenom to tady odtrhnete a zůstane vám jak kdyby ten papírový květináček. Jinak je to živej stromeček, Denisek tam. A na ten jsem si koupila takový červený baněčky v Nanu Nana. Pak tady mám deku, tuto máme z Pepka, tu tady máme celoročně, ale tu chci vyměnit ještě za jednu vánoční, kterou máme kdyby s takovýma sobíkama, jenomže ta je tam pod postelí a na tu pravou stranu nemůžu, protože Davča tam má skovaný moje dárky, takže musím počkat, až přijde. A jinak tady tu deku jsme teď dostali z HM Home od Davčové mamky. Takže to je zatím první, co tady máme, takovýho vánočního.